Jednou skautem, navždy skautem. Tak právě tímto heslem se celoživotně řídí pan Jaroslav Chládek. Skauting ho provází celým životem. Za války samozřejmě skauting nebyl, to znamená a v 45. jsme začali chodit do školy asi 20. května. Tam přišel nějaký skaut a už měli plácek vedle Svobody uhlíře, to je tadyhle u malého kuklenského nádražička. A tak já jsem se s kamarádem zvažoval, půjdem do Sokola nebo do skautu. Samozřejmě jsme se rozhodli do skautu. Do toho skautu jsem 31. ročník a do třídy nás chodilo 33 kluků, 27 holek, 60 nás chodila a většina nás šla do skautu. To znamená, že tady v Kuklenách po válce bylo 250 skautů. Samozřejmě mě přijímal vedoucí střediska, což byl pro mě strašně starý chlap, 36 roku. Strašně starý chlap, ale hodně brzo jsem si na něj zvyknul. Pan Chládek se stal skautem po roce 1945. Ve skautu se zapojoval postupně do nejrůznějších pozic po celý život. Skauting pomáhal znovu aktivovat i v časech, které mu nepřáli. Například pracoval na obnově skautu v Kuklenách v roce 1968 a stál i při obnově skautu po sametové revoluci. Ve skautu pracuje dodnes. Byl místonáčelníkem pro dospělé skauty, organizoval lesní školy a jiné kurzy. Našel nové tábořiště v Českém ráji Pařeské Lhotě. Tak já jsem po tom 90. roce zajistil tábor v Pařeské Lhotě, který se stále používá a byl jsem jako vedoucí klubu, kde jsem měl 30 téhle holskautů, dneska nás je 9. Pak jsem začal dělat okresního zpravodaje v 94. hnedle v 94. jsem dělal krajského zpravodaje. Za 2 roky jsem se dostal do náčelnictva. A v náčelnictvu je dodnes. Mnoho let také organizoval zájezdy dospělých k moři, do Řecka, Chorvatska i Španělska. A co skauting pana Chládka naučil? Prakticky všechno. Já bych řekl slušnost, pravdomluvnost, rukodělnost, všechno podstatné. Protože když jsem přijel poprvé na tábor, tak vám řeknu, že jsem si stan stavěl 3 dny. 3 dny jsem stavěli stan, 3 kluci jsme stavěli 3 dny stan, než jsme spali vevnitř. Pan Chládek tak zcela naplnil poslání skautingu, podporovat rozvoj dětí, mladých i starších lidí, jejich duchovních, mravních, intelektuálních i tělesných schopností. Za celoživotní činnost ve skautu byl oceněn zlatou syringou, nejvyšším vyznamenáním pro dospělé.